Tak děkuji, paní místopředsedkyně, dámy a pánové, vážené kolegyně, kolegové, já sem přijdu, nebo jdu, stojím tady před vámi s prosbou o zařazení bodu, který jsem nazval v té přihlášce Informace vlády o opatřeních v boji proti šíření dezinformací. My jsme dnes na klubu, a tak jsme to prezentovali na tiskové konferenci, jsme si definovali nějakých 6 základních bloků témat, které bychom rádi, aby vláda s námi, s opozicí a prostřednictvím i poslanecké sněmovny s veřejností projednávala. Ať už jde o rozpočet a daně, nedostatek léku, o tom tady mluvili kolegové, sociální témata, energetická krize, čerpání peněz Evropské unie a právě boj s dezinformacemi, který ale za určitých okolností může spadnout do cenzury, tak jak já jsem to opakovaně nazval ve svých interpelacích, které jsem měl na premiéra této vlády. To je 6 nějakých základních boků témat, která řeší veřejnost, která se jich dotýkají, když se podíváte nejenom na sociální sítě, ale i na maily, které nám jako zákonodárcům chodí, tak je to opravdu trápí, dotýká se jich to. Jednou se to dotýká jejich peněženky, jednou toho, kolik, jestli teda seženou léky pro svoje děti, jindy, jak dlouho budou čekat na nějakou sociální dávku a jindy, jestli jim náhodou někdo nesmaže jejich příspěvek nebo nedostanou nějakou nálepku nebo se nebude dít něco ještě dalšího. A já si myslím, že vláda by aspoň v některých momentech měla vyslyšet opozici a zařadit některý z těch bodů, které tady jsme já a moji kolegové, které se tady snažíme zařadit, protože jsou to skutečně témata, která jsou aktuální a která i vy přece musíte vnímat, že k vám na mail chodí, že se vás na to lidé ptají, že když vás potká někdo, tak se vás na tyhle ty věci, které tady se dneska snažíme zařadit, tak se k tomu snaží něco dozvědět. A já tedy podobně předpokládám, jako můj kolega Radek Vondráček, tak se chceme bavit o tom tématu, které já tady otvírám konzistentně od začátku toho loňského roku. A bylo by fér, aby vláda předstoupila před poslaneckou sněmovnu a řekla, jakým způsobem má navnímáno ty svoje kroky v boji s dezinformacemi. Kam by ráda směřovala peníze neziskovým organizacím v této věci? Jak je bude vybírat? Kdo je bude vybírat? Proč zrovna 50 milionů? Proč ne víc? Proč ne míň? Proč se budou poskytovat prostředky do médií? Kdo ty média bude vybírat? Podle čeho? Kolik peněz jim tam se bude posílat? Jak se to bude hodnotit? Jak se bude vyhodnocovat ta efektivita nebo udržitelnost? Jaká je role zmocněnce? Jaká je role krytu toho orgánu na ministerstvu vnitra, kde pronikají informace navenek, jak se má bojovat s dezinformacemi, jakým způsobem tady fungují určité narrativy, jak se mají v médiích vysvětlovat, když tam třeba projde nějaká informace kolem třeba migrace, jakým způsobem se to má vysvětlovat a podobně. To jsou za mě celkem nebezpečné věci. Připravuje se zákon o boji s dezinformacemi. Já si myslím, že to jsou přece důležité věci, kde by měla být shoda mezi koalicí a opozicí, respektive opozicí, která chce na tom s vládou kooperovat a komunikovat a vidět, kam vláda ty svoje aktivity směřuje, kde je ten cílový bod. Protože nezlobte se na mě, v případě, že to bude probíhat tímto stylem dál, tak skutečně tady hrozí, že to může spadnout do cenzurování jednotlivých názorů. Teď se tady bavíme o tom, že to je reakce na válku na Ukrajině, to je pro tuto chvíli, ale všichni přece víme, že když tady nastaví nějaký systém, nějaký režim, tak pak už do toho začnou padat i další témata. Určitě si myslím, že si o to říká třeba COVID. Já jsem si dneska přečetl
tady rozhovor, je to náhoda. Říká pan Prymula, zdá se, že covid má původ v čínsko-americkém výzkumu. Jo, říká pan Prymula, který předpokládám, že měl, že byl i vnímán jako odborník a měl důvěru vlastně, já bych řekl, poslanecké sněmovny napříč. No jo, ale to jsou některé věci, které tady zaznívaly před rokem, před dvěma a byly považovány za dezinformace. Jinými slovy, kdo to bude určovat v tom reálném čase? Já jsem někde si přečetl, že je nový takový termín, že to je pravda, která se vyvinula. No ale kdo to bude určovat, tu pravdu, která se vyvinula, která v jedné chvíli je dezinformace a za rok se ukáže pravdou? Protože mezi tím proběhne spousta věcí. Někomu může být smazán profil, někdo může být popotahován, někdo může být dokonce vyhozen z práce kvůli tomu, že někde řekl nějaký názor. Někdo může kvůli tomu prohrát volby, někdo je kvůli tomu a naopak může vyhrát. Jinými slovy, za mě je tato problematika velmi, velmi důležitá. Vy víte, že jsem v tomhle tom interpeloval pana premiéra, to byla ta ústní, pak písemná interpelace. Jsem rád, že on tady na mikrofon řekl, že boj s dezinformacemi není možné vést cenzurou, ať už v jakékoliv podobě. Já bych byl rád, aby jsme v té debatě tady pokračovali a rozptýlili případně obavy o to, že tady může hrozit cenzura, byť se takhle nenazývá. Takže to je odůvodnění toho, proč bychom měli se o tom tady bavit. Je to i v zájmu vlády, protože když se o tom bavit nebude, tak to znamená, že tady něco probublává pod povrchem, nikdo moc o tom neví a v té chvíli samozřejmě mohou vzniknout i skutečné dezinformace o tom, co ta vláda vlastně ani dělat nechce. Tak je to přece ve vašem vlastním zájmu tady ukázat, co připravujete, obhájit to, debatovat o tom s opozicí a někam to nasměřovat. V případě, že se o tom bavit nechcete, tak se pak ale nemůžete zase divit, že unikají různé informace do těch médií. Předpokládám, že tam, kam utíkají ty informace do těch médií, tak ty pak asi ty prostředky nedostanou, protože můžou zveřejňovat věci, které se té vládě nelíbí, ale vy se pak těm únikům nemůžete divit a nemůžete se divit těm závěrům, které se z těch úniků udějí. Jinými slovy, požádám vás o to z tohoto důvodu, protože si myslím a furt věřím tomu, že cenzurovat tady nechce nikdo, že všem nám záleží na svobodě slova, i přesto, že někdo třeba může říkat svoje názory třeba nevhodným způsobem, nebo jeho názory můžou být třeba považovány za hloupé, ale prostě svoboda slova v tomhle tom je nedělitelná a pro vyslovené lži nebo ohrožující informace už tady máme zákony dnes. Už dnes tady lze použít a jde o to udělat, použít už současné paragrafy, ať už jde o pomluvu nebo šíření poplašné zprávy nebo další možnosti, které máme. Takže by mě docela zajímalo, v čem je ta přidaná hodnota té možné nové legislativy například. Takže proto vás poprosím o podporu tohoto bodu. Ještě jednou, informace vlády o opatření boji proti šíření dezinformací. Dneska jako první bod, alternativně jako první bod po třetích čtení v pátek tento týden. Já vám děkuji za podporu.